Byla jednou jedna země. Ženy na Karlštejně po boku mužů, které milují.
Tomáš Komenský, učitel národů, byl už za svého života ctěn a uznáván po celém světě, kromě domova. A Komenský propagoval školu hrou, taky ku příkladu vynalezl prázdniny. Pomocí vzdělání změnit svět k lepšímu. Všude samé války a násilí. Takhle to přeci dál nejde. Věřím, že jedinou cestou k nápravě je vzdělání. Jedna z nejdůležitějších reform Marie Terezie bylo zavedení povinné školní docházky. Děti moje, Evropa žije osvícenstvím a vy se ani neumíte podepsat. Takhle to dál nejde. A, B, C, D, E, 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 H. A, B, C, D, E, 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 H. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Marie Terezie vydala roku 1774 všeobecný školní řád. Jím byla zavedena povinná školní docházka pro děti od 6 do 12 let. A jsou to prázdniny. Už tehdy připadaly na červenec a srpen. Hezké prázdniny, děti moje. A dělej všechno pro to, věz, kam a proč jdeš a odpověz si víc než pro to. Ať víš, jak jde čas, ať víš, jak čas more, ať víš, co chceš zas, ať víš, co nevermore. CML, obojí CML. Centrální mozek lidstva. Nebezpečí. V hvězdném prostoru AL-36 propojte neznámý objekt směrující k Zemi. Kontrola nutná. Vyřadit běžné programy. Thank you.
Někdy hřeje a někdy studí. Přesto ti dávám sílu, že všechno zvládneš a překonáš. Já jsem ta, která ti rozevře náruč každý den, aby spokojený byl. Já jsem ta, která tě povede, a když si budeš myslet, že tvá mysl už nic nesvede, jsem tady, buď v klidu. Já jsem ta, která tě nikdy neopustí. Povedu tě a ty to zvládneš. Tvé srdce je milé a vřelé jako mé nitro. Tvá duše je modrá jako mé nebe. Kdo jsem já? Já jsem tvá matka země. Modrá ta ti strašně sluší, zelená ti skrývá uši. Jsi moc krásná zemičko, povídej ještě maličko. Pojď s námi a poslouchej. Byl jednou jeden stvořitel a ten si stvořil vesmír plný galaxií a planet. Dívej se na ty dálky nesmírné, tají se v nich všechny, ta je nesmírné. Možná tam, co bliká, hledá hvězdička, žije jako já, co tam ptá. Holka má místo, co půcha padla, místo zubů takhle velký kusadla. Slupne nás jak vanilkový rohlíčky,
nechci vidět usadlatý holčičky. My všichni to chceme vědět, chceme s vámi u stolu sedět. Snad jednou kouknete se nahoru. Máte 6 miliard meškaný hovorů. Nevím, třeba jsou kosmický holčičky, nevím, třeba jsou jako vy maličký. Kdo ví, třeba na vás právě koukají, kdo ví, třeba na vás kosmu bávají. Já, ty, on, ona, ono. My všichni to chceme vědět, chceme s vámi u stolu sedět. Jednou houknete se nahoru. Máte 6 miliard zmeškaných hovorů. My všichni to chceme vědět. Chceme s vámi u stolu sedět. Snad jednou houknete se nahoru. Začneme. Vítám tě za mě. A vítám vás. Hvězdy šly spát, aby zítra dřív mohly vstát a rozsvítit souhvězdí víc. A měsíc pak vyjde jak pán, vyčkává, hvězdy šly spát. Hvězdy šly spát. Moc nejezdí, smáčnou dráhou spojí se asi, Oriona budou sladký časy a pak dojde blbý
Velký děsíc, kulatý žutí, malký mesíc. Nebeský znamení, k nám nevidí. Sám musí vlídat ponoční trať, nebeskou. Hvězdy šly spát, aby zítra dřív mohli stát. Svítit souhvězdí vím, a měsíc pak bude jak má. Kdy to ještě uměli, optali svého stvořitele, jak jejich planeta vznikla. Stvořitel odpověděl, jak jinak než pravdivě. Země. U stvořitele si osobní moje jména píší své písmenem na začátku. A tak lidé začali své planetě říkat Země. Moje planeta. Moje Země. Naše země kulatá je, říká se to. Po nebi se koulí světem celé léto. Pozor, ať se nesrazí s tou hvězdičkou v dáli, to bychom se v skutku o tebe báli. Chtěl bych jednou dáli nasednout do velkého aeroplánu, nasednout do rakety, podívat se z výše, jestli je země kulatá, jak se píše. Země má. Žád mraz. Tvá tráva zelená. Dál vábí nás. Máš závoj z oblaků. Ty jsi to má párku zázraků. Ty nevysívej. Jubileum. Její 4 miliardy 500
milionů let. S takovým dětem vypadá jako stařenka, že jo? Ale vývoj celé společnosti dlouho, dlouho trval. Stejně u Fonku jako vývoj nás, lidí. Pojď a podívej se. Thank you.
a život plynul dál. Posadili nad ránem vládce Ramse s Trajanem. Doba bude složitá, najdem vládce Egypta. V Tébách žije Sibyla, pravda se jí zjevila. Brzkou smrt nám předvídá, čeká nás pyramida. Udělaj z nás mumie, vejdem do historie. Mumie ta nehnije, za 100 let si užije. Gangnam Style.
milý úponku. Byly další, horší doby, o kterých by teprv nestál. Přijď se mě, pojď pod mou náruč, naše planeta a její historie čaruje dál. Strouhivým lesem táhnou páry, jarmočálem tančí čáry máry. Prej, když král brolí, toulají se mrtvoly. Šíří se infekce, velmi lehce. Mor je konkurence lebry, felčar nezná pojem dezinfekce. Urození páni, ušetila klání, pro lásku si kází prnění. Vrátili se zdraví, z křižácké výpravy, dám pan Bůh, snad se ožení. Thank you.
bylo. No, můj milý ufonku, chceš vědět, jak jmenoval se další věk? To byl přece novověk. Tehdy se středověk prolínal s nástupem novověku. Inkvizice vedla procesy s čarodějnicemi. Vznikl pražský odloj. U Moháče se střetly armády dvou náboženství. Objeven byl nový zámořský svět, zrodila se úchvatná díla renesančních umělců a tanečníků. Školních tradic a učebních osnov, podle kterých se žáci vzdělávají až do dnes. Pojďte se mnou děti do školy, i když už je pozvolí. Učení srdce nebolí, už víte, že těžké není. Písničky jsou místo učenic, je Alenka v říši divů. Je Bolek, co chodí bos. Je Cecilka při odlivu. Je Čeněk a to je kos. Je Dáda, co vás má ráda. Je Eda, co vás neskládá. Je Hrda, co zlobí Gerdu.
vesměr zlobí, se zbubu nestaní. Všem jsem chyběl a láku nedohnal, já budu asi pít, takže aby to vzal. Musel jsem brát a doma pomáhat, jestli si ní, nechci se vymlouvat. Ne, pěku ne, já jsem to nevině, tak prosím pěku ne, tak prosím pěku ne. Každou zemi poznám matem. Cestuji si po globusu, nemačkám se v autobusu. Celý svět mám na polici, nemusím jít na ulici. Na globus se dívám, rád můžu prstem cestovat. Lidem a roste nový prostor. A další cíle jsou a nové budou zas. A síla největší nad atomové síly, pro kterou vždycky člověk rost, tryská nad všemi světadíly, globalizace, neklid, nespokojenost. Que tiene. Oye, baby, no seas mala, no me dejes con la gana. Se escucha en la calle que ya no me quiere, ni dímelo en la cara. Pregúntale a quien tú quieras, mira, te juro que eso no es así. Yo nunca tuve nada en intención, yo nunca quise burlarme de ti.
conmigo ves, no se sabe, ya digo que no hay otro que sí. Yo soy bravo, quizá, con mi cuerpo negro y mě horoši začíná. Plenky Pampers jsme Bobovi, Harry Potter velké hovy. Do toho se jako víla ještě zjeví Lauda Bíla! Z prádla není žádná dřina, řekla mě teď zdávám hold, všechnu špínu, což je prima, teď vypere pro nás gold. Jenom jedno nedovede, což je ovšem na snadě. Nikomu se nepovede, vypraš špínu ve vládě. GS Kondro, to je zázrak, okamžitě pomůže. Po chorobě ani náznak, když již člověk nemůže. Minerála kouza pít ještě, známou značkou Matony. Za sluníčka, ba i deště, všem chorobám odzvoní. Na reklamu ještě čekám, třeba bude za chvíli. Viskas není, to se lekám, už ho kočky skoupily. Za to whisky, fernet vodka, obrazovskou burácí, lahodný mok, český budvar, než jej koupí skopčáci. Právě proto lidé zlatí, když je na nás osud zlý. Ať jsou s námi všichni svatí, zůstaňme vždy sami svý. Ty věku Eličiny a páry zatlačila věda čáry máry. Přikrem se sérum dožil, aby se věk prodloužil.
a že diplomacie jsou čáry máry a že smlouvy jsou jen čáry a že dané slovo láry fáry to bude tím, že prostě tím, že je tady novověk, dámu skončil tvůj svět. Pod jedným sluncem každý má ten svůj. Pojďme se zastavit a světy propojit na jeden. Tady končí tvůj svět a začíná ten můj. Pod jediným sluncem každý má ten svůj. Pojďme se zastavit a světy propojit na jeden. Na jeden jediný náš společný svět. A ty málo lásky máš. Ať už jsi kdokoliv, ať už jsi kdekoliv, udělám cokoliv pro jeden jediný náš společný svět. Co je zbytečný, nechám vítrvát, nechám plynout dál to, co plynout má. Ale dokud budu tady, tak se budu dál hnát přes všechny ty nástrahy, hrdě dál stát jako voják v poli. Pochopil jsem dávno, že nejsem sám, ani ty, ani já. Všechno má svoji roli, když se řídíme dolů a padáme tmou a nevíme, kde jsme, tak je to jen součást. Všechno to zapadá do jedné cesty, kterou stavíme sami ti pro to, co chceš dát. Nikdo nás nezastaví, nevezmou sny, kterým chceme žít. Nikdo nás nezastaví, nevezmou sny, kterým chceme žít. Na ty ale vůbec nedej, radši další cestu hledej. Život to jsou křižovanky,
kde se těžko vrací zpátky. Však, když si jednou zvolíš směr, tak se ho drž, netrať věr. Jandovou. Jak vy
vypadají písemky s paní učitelkou Jelínskou. Pár přátel stačí mít. Jak často se učíme? Non-stop, krásně a non-stop. Co víme po hodině fyziky? Ztrácíš se s mojí pamětí. A co si myslíme v pondělí ráno? Včera neděle byla, včera byl hezký čas. Včera neděle byla, za týden bude zas. Takže to bylo poslední rozloučení 9. třídy s učiteli naší základní školy. A věřte, že to byla třída velice zvídavá. I tak, jak v manželství i ve vztahu to jednou skřípalo a už pláčou, a už pláčou. Takže my bychom teď přistoupili ke stužkování, vybrali si to, tak pojďme jim věnovat tuhle poslední chvíli, kterou tady zažijou na naší škole. A já, protože jsem jejich třídní učitelka, tak bych ráda představila naší první žákyni, a to je Andrea Beránková. Andrea Beránková, skvělá holka do nepohody, vždycky ochotná pomoci a pozor, a jde na policejní školu, takže pozor na pokuty v budoucnu, pozor na ně. Výborně, tak to je poslední rozloučení s Andrejkou Beránkovou. A jako první muž přichází na scénu Daniel Čibera. Dan Zdana bude budoucí programátor. Vidíte to, že už si opatřil i správné brýle na to, aby ho neboleli oči. Takže Daniel Čibera, budoucí programátor. Takže ještě jednou potlesk pro Daniela a přichází Kateřina Číšková. Všechny dámy, které si budou chtít někdy v budoucnu udělat vlasy, můžou přijít právě ke Kateřině, protože Kateřina se chystá na střední odbornou školu kadeřnickou. Takže jí přejeme hodně štěstí, aby se tam bylo. Kateřina Číšková. Mezi další silné jedince v naší třídě patří Roman Hanžo. U Románka je zajímavé to, že pokaždé, když jsme se na něco zeptali, říkám, Romane, pojedeš? Možná. Vždy bylo slovo možná, tak doufejme, že ho v budoucnu to možná slovo opustí. A pozor, další policajt v naší třídě. Takže zase Roman jde na policejní školu, stejně tak jako Aja. Roman Hanžo! Velkou kousek slávy si teď užije Standa Hartmann, alias Standa. A myslím si, že Standu si všichni zapamatujte, protože všichni budeme potřebovat. Standa totiž bude ten nejlepší instalatér z Lemeši. Přichází Milie. Víte, kde to, kdo to je? Je to Milena Hlásková, která si nám vlastně zlobáme výzku před chvilkou. Milena Hlásková odchází na pedagogickou střední školu. Takže přejeme hodně sil a zdaru při výchově další naší generace. A pozor, naše velká zpívačka Adélka Mašková. Následovat svoji maminku a odchází na pedagogickou školu. Takže gratulujeme k přijetí a přejeme také hodně úspěchů na střední škole pedagogické. Další členkou naší třídy je Adélka Olivová, alias Áďa. A pozor, tady pokud budete chtít spravovat penízky, Áďa se chystá na ekonomku, čili bude spravovat možná nejen svůj účet. Čili Adélka Mašková, teda Olivová, pardon. Mám tady dvě Adélky za sebou. A teď pozor, přichází jedna z premiantek naší třídy, Maruška Peštová. Maruška Peštová, Maru. Říkali Maru, Maru. A Marušku budeme potřebovat, protože Maruška bude co? Maruško, co budeš? Doktorka. Doktorka, tak to vidíte. Čili lékařka. Tak určitě se nám to bude hodit, takže Maruška na zdravotní liceum. To byla Maruška Peštová. Milovnice ryb přichází a je to Zuzana.
chtěli, bude aranžovat. Jinak působila velice tiše, ale ryby. Máš ráda ryby? Ne, myslelo! Zase jsem si to spletla. Ryby má ráda nikdo jiný. Adelka Olivová, před si to. A další členkou Petra Sladká. Petra. Petra je tady, Petra se schovává. Petra Sladká odchází na střední hotelovou školu. Na střední hotelovou školu. Takže možná se někde uvidíme v restauraci. Čili Petra Sladká. Petra Sladká. Další člen naší třídy je Martin Tříska, čili Marty tady bohužel dnes není, takže my mu zaváláme, ať si to užívá, loučíme se s ním. A Marty ho střídá do jiný než naše tanečnice, paní Nikola Tříska, čili Niky. A světlice, je to třetí členka našeho policejního sboru. No není tahle třída silná, samý policajt. Nikolka Třísková. Mužský zástupce Petr Václavek, náš Péťa, kterého musím nesmírně pochválit, hlavně v tělesné výchově. A Péťa, prosím, odchází na programátora. Střední škola programátorská. Tak už se těšíme, až budeme potřebovat něco s počítačem. A to vám pomůže. We'll be right back.
Když je něco jinak, než nám tvrdí, nebuďme poslušní, buďme na ně tvrdí. Dělají věci, o kterých se nám nesní. Ta slušná hlava a žaludek prostě nesní. Dělají věci, které nesmí, tak se tomu laskavě nesmí. Co si o tom máme někdy myslet, snad objednat si na daleký myslet? Nevěřte ničemu, o čeho nevíte, kde tomu mozek sídlí. Někdo nám svůj výklad nabízí, pravda skrtá sídlí. Každé slovo může mít různé významy a smysly. Proto užívejme vlastní hlavu, oči, uši a smysly. Tady končí tvůj svět a začíná ten můj. Pod jediným sluncem každý má ten svůj. Pojďme se zastavit a světy propojit na jeden, na jeden jediný náš společný svět. Tvůj svět, málo lásky máš. Unavená slunce a ty málo lásky máš. Ať už jsi kdokoliv, ať už jsi kdekoliv, udělám cokoliv pro jeden jediný náš společný svět. Chtěla bych poděkovat všem účinkujícím. Prosím, velký potlesk pro vaše a naše děti, které byly báječné a předvedly vám spoustu pomocení. Chtěla bych poděkovat celému pedagogickému sboru, který se věnoval letošní akademii a nacvičil opravdu pěkné kousky. Chtěla bych poděkovat Amálce a Málko, našemu Fonku, velký potlesk. Amálka z první třídy dostala takového plísánka, určitě si zaslouží, protože tak dlouhý text se naučila, je skvělá tanečnice a je výborná.